Takže u dalšího videa. V dalším videu si ukážeme, jak to pak vypadá, když nám někdo přidělí úkol a jak se s tím dál pracuje, kde ho uvidím, jak se třídí a řadí a tak dále. Důležitý je při vytvoření úkolu, aby se vždycky přiřadil takzvaný řešitel, jak to tady mají přeložený. Může se to udělat tím, že klikneme tady a vybereme člověka. Můžeme jich vybrat i víc. A nebo pak ještě je možnost, klikneme tady na toho panáčka a řekneme, buď komu to máme přidělit, anebo přiděl mě. To znamená, že se automaticky přidělí Janůka. Tak, ve chvíli, když máme teda úkoly, přijdu do práce, chci se podívat, co se děje, takže si dám tady pěkně moje úkoly. Tak, naskočily mi moje úkoly, to znamená, všechny úkoly, které byly připsány mně, že já je mám udělat. Co s nima dělat? Je jich strašně moc, nevyznám se v tom, přehlcuje mě to, nevím, čím dřív začít, takže jsem v koncích. Tak co s tím? Jednoduše seřadíme si je. Seřadíme si je díky této možnosti. Buď tak, že si dáme úkoly, které máme udělat, a zobrali si se nám všechny úkoly, my je takhle jednoduše můžeme přesouvat. Zase podržím nahoru, řeknu, že EAN bude číslo 1, to musím udělat jako první, pak musím udělat průvodku produktu a tak dále. Takže buď to je, že si to seřadím já podle sebe tak, jak já chci, aby se to dělalo. Další možno je seřadit podle projektu, což je docela zajímavá varianta. To znamená, že se nám úkoly řadí podle projektu tak, jak jsou zařazeny. Tak. Takže projekt. Možnost využití Asana. Já v tom mám tyhle ty úkoly, jsou přiřazeny mně. To znamená, že se zobrazují jenom mě. V tomhle projektu může být třeba 20 úkolů. Může to mít, některý může mít Lukáš, některý může mít Pavel, Bárta, Štěpán. Ale každý mu se vždycky zobrazí jenom ty, který jsou k němu připsaný. Jo? Další je projekt průvodka, další školení a tak dále a tak dále. Takže to je řazení podle projektu. Další je seřadit podle datumu, kdy to má být dokončený. To znamená, tak jsme se bavili o tom, že se nastaví datum, do kdy to má být hotový. Jak jsem říkal, nenastavu to běžně, tady je nejbližší je zítra a zbytek je později. Když si to rozjedu, tak se tady rozjede seznam těch, který zaprvé vidíme možnost vidět, že se na to je projekt a zase, když ho chci vidět, rozkliknu si. Tohle to je dělané jenom proto, aby nás neděsilo, kolik máme úkolů, tak se takhle hezky schovává a prostě ty, co chceme vidět, si ukážeme, ty, co ne, tak se zase skryjou. A já si myslím, že nejrychlejší, nejjednodušší možná, je to na každém, je sestavit si to pořadí tak, jak to jde za sebou. To znamená, že si přeházím ty úkoly, které chci dělat teď, které chci dělat později, které chci dělat jindy. Asana umí jednu věc, která je, myslím si, neocenitelná, a to je, že přidělí úkolu vždycky, kdy se má udělat. Buď má tři možnosti. Buď je to dnes, nebo později, anebo někdy možná v budoucnu. Jo? A podle těch třech věcí si já vyřídím vždycky, každý den si rozházím úkoly a vím, že tyhle ty musím udělat dneska. Ty, co jsou na později, tak si je dám do pozdějších úkolů a jakmile mám třeba dneska všechno hotovo, tak si je z pozdějších úkolů přesunu. Teď si to ukážeme jak. U každého tohleto úkolu je modrá tečka. Když na tu klečku kliknu, tak tady je Mark for today, Mark for upcoming, Mark for later. Znovu opakuju, čeština blbne občas, ale bude to, nebo respektive je to česky. Řeknu si, že úkol EAN musím udělat dneska. Průvodku musím udělat taky dneska, plánování kampaně, to je až do budoucna, delegování až úplně někdy v budoucnu, umístění co nejdřív foto dneska. Tak. Tady mám vlastně nezařazený, který jsem ještě nepřiřadil žádnému dni. Tady vidíte, že mám dneska, tohle to je to, co mám nastavený, že bych měl udělat dneska. Upcoming znamená, že to jsou úkoly, které mám udělat
v blízké budoucnosti, to znamená zítra, pozítří, a pak tady jsou úkoly později, kde to znamená, že nemají nastavený žádný datum a uděláme za týden, za 14 dní, za měsíc, až prostě na ně přijde čas. Takže takhle si pěkně vyklikám, že to udělám dneska, v blízké době, později, dneska, později, dneska, už to mám dneska hodně, takže si to dám později a příště. Tak. A teďka v tuhle chvíli vidím krásně rozlišený list, který mám rozdělený. Dneska věci, které musím udělat, které věci musím udělat v nejbližší době a později. Ty později si prostě schovám, ty mě teďka nezajímají. A schovám si díky tomuhle tomu i to, co má přijít. Chci se soustředit na to, co je teď, to, co mě teďka volí. Znovu opakuju, je to jednoduché, je to dělané kvůli tomu, aby jsme se prostě nezbláznili z počtu úkolů, který máme. Takhle to vypadá v pohodě, mám tady 5 úkolů na dnešek, takže krása. Udělám, pracuji s úkolem, udělám ho, kliknu tady na čtvereček jako hotový, popřípadě kliknu tady na čtvereček jako hotový a je to. Zmizel, paráda, hotový. Ve chvíli, když si vyklikám všechny tyhle úkoly, jakože mám hotový, a je 10 hodin, takže mám ještě hodně času, tak si tenhle ten upcoming kliknu tady na to kolečko a řeknu, že ho chci udělat dneska. A že dneska. A už vidíte, jak se to tady přeskakuje a dává se to do dnešních úkolů. Jo. Naopak, vím, že nestíhám, že prostě dneska už to nestihnu, tak si dám prostě do příště. Nebo zjistím, že tohle je úplná blbost, která mě teďka nezajímá, bude mě zajímat za 14 dní, tak si dám na later. Později a zmizí. Takže takhle se pracuje s Asanou. Všechno si to ukážeme v reálu na praktických příkladech. Tohle je jenom video, abyste věděli, jak to funguje. Takže to je asi všechno.